V Markvartovicích originalitu nezapřou a uspořádali na místo klasického plesu společenský večírek. Vše se neslo jak pod taktovkou obce, tak místní školy. Před pár lety ten zájem občanů nebyl až takový, tak jsme tak nenápadně nechtěli to nazývat ples, tak jsme dělali večírek. A abychom podpořili naši školu, tak jsme to vzali ještě z obcí dohromady, takže máme dneska první takový společenský večírek obecního úřadu nebo obce Markvartovice a základní školy v Markvartovicích. Právě uvítání se ujala ředitelka školy a starosta obce, kteří si z hosty společně připili na zdraví a dámy obdarovali kytičkou. V obci chtějí obnovit tradici plesové sezóny, která v minulosti byla ukončena. Máme vyprodaný sál a prodali bychom ještě více lístků, ale bohužel nemáme až tak velký sál, takže některé jsme museli odmítnout. Samozřejmostí byla pozvaná kapela, která shromážděné brzy rozhýbala. Máme tady živou hudbu, to je to hlavní, co by mělo na takovém večírku být. No a máme ještě pro ty naše občany, nebo dneska tady hosty, když to takhle vezmeme, přichystáno několik překvapení, taneční vystoupení, nějaké kulturní zážitky pro ně. No prostě bude to, doufejme, pro ně zážitek ze všem všude a že si tady pobaví až do pozdních ranních nebo brzkých ranních hodin. No, jsem velmi překvapená a spokojená. Doufám, že všechno dobře dopadne, že se budou lidé dobře bavit a příští rok přijdou zase. Já doufám, že toto spojení bude inspirující pro všechny ostatní a že se to bude líbit. Součástí této akce byla bohatá tombola díky mnoha sponzorům. Každý takový večírek je spojený s tím, že máme tombolu k tomu, aby bylo o co tady taky hrát. No a těch sponzorů se nakonec sešlo hodně. Já myslím, že prodáme hodně lístků a že lidé si vyberou od barevné televize po plnodárkových poukazů až pro maličkosti. No prostě chtěl bych poděkovat všem těmto sponzorům za to, že tak osvěžili tu naši tombolu pro tento náš první ples obce Markvartovice a základní školy. Z Markvartovic, Markéta Vlačková.